Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Plague Incorporated. Máme tady 7. epizodu, opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu těch předchozích, speciálně u toho minulýho sračkofestu. Nicméně, dneska se podíváme na něco kompletně jinačího, než je nákaza youtuberských červů, protože to by mě, kdybychom měli hrát ještě nějaký další takovýhle scénář, ideálně hnedka v řadě, tak by mě to pravděpodobně zabilo, protože moje bránice a můj cringe meter může zvládnout jenom, no, prostě jsou tam limity. Každopádně, kde pak to máme? Třetí světová válka, to je to, co jsme chtěli. Kam zmizela? Já jsem jenom slepej. Ne, tady jdecí máme. Tak, hodíme tam subík a jdeme na to. Takže, boosty si necháme. OK, OK. Dobře, normální tady není ani jednoduchá obtížnost. OK, to je pro velký kluky. Na sofaringy. Dobře, jasně, samozřejmě. Já jsem nevymyslel žádný dobrý název, takže nebudeme to komentovat, OK? Dobře. Pravděpodobně tady asi bude dost čtení, protože tohle to bude celkem příběhově založený, nebo nevím, jak moc příběhové, ale je to třetí světová válka, čili očekává od toho, mám docela vysoký očekávání, doufám, že nebudu kurva zklamaný, schovaný pod maskou. Bla bla bla, bla bla bla, bla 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 bla. OK, takže tady projde to řadou mutací, ať už dobrých nebo špatných. Hrozby nukleárního útoku se zvyšují. Může to být teďko vlastně těžší pro ty nemoce a taky pro jakoukoliv další žijící bytost přežít. Aha, takže tady budou vlastně i nukleární útoky a celkově se my se budeme snažit během války tady se ještě infikovat co největší počet lidí. To zní docela zajímavě. To znamená, že ani tolik těch letadel letadla a takhle, to jde úplně normálně, ale předpokládám, že tady potom budou nějaký ty plot twisty. No dobře, dobře. Tak, každopádně, jdeme se podívat, co tady má. Wow! OK, to zní dobře, co to kurva je? Jo, jasně, mrtvoly, se asi bude hodit, bych typoval. Symptomy, jaký máme začátek? Jo, jasný. Mentální nestabilita, takže stres z války a chudoby způsobili spoustu mentálních chorob, nebo jako jo, v infikovaných. Deprese, hypnofobia. Takže to je strach toho, že usnete během samozřejmě té války, kvůli tomu, že máte strach z té smrti, ten stres tady na vás pracuje, úzkost, kurva. Dobře, tohle to nebude žádný happy end, teda to nikdy není v téhle hře, protože vždycky lidstvo chcípne, ale samozřejmě tohle nebude žádná prdel, jakože si tady uploadujeme videa a lidi se potom u toho zabíjejí nožema, co jsou rozpáleni na 1000 stupňů, zatímco sledujou kočičí video, zatímco je ovládá červ v hlavě, který chce být youtuber. Ty vole, ještě furt mě prohání ten předchozí scénář. Každopádně, jasně, mucus. Jasně, samozřejmě, nějaký to kašlání, nějaký to smrkání. Tak se jdeme rozšiřovat, takže během války, co tady máme? OK, skrze stromy, skrze trávu a podobně, to zkusíme. Protože tu už nemáme body na nic dalšího. Toto stojí všechno tolik? Do píče budeme muset vybírat dobře. A schopnosti? Viral instability. Jo, tady že teda budou DNA začíná být nestabilní, takže random mutace budou častější. To jsme mohli využít, proč ne? Když tak je potom vrátíme. Teda pokud za to tady dostáváme body. A nebude nás to stát body, to je ještě otázka, to pak musíme checknout. Pravděpodobně tady ten první pokus to asi nevyhrajeme, kdo ví, možná jo, možná ne. Třeba zjistí, o co tady sakra jde, OK. Takže svět je ve válce, OK, to je začátek, dobře. Já jsem si měl přečíst ten příběh, nebo respektive ten popis celý tadyhletý kampaně, ještě předtím, než jsem ji stáhnu, protože tam by pravděpodobně byly nějaký užitečné informace. Do prdele, já to nemůžu. Aha! To je pruser, já nemůžu, teďko se mi vyvinula ta úzkost. Já ji nemůžu poslat ani do hajzlu. Ono ne, že by to něco stálo, nebo mi to něco vrátilo. Ani jedno z toho. Kurva, dobře, jsme v Rusku, co funguje v Rusku? Ne, voda by mohla. Dáme tady livestock. Tak. Dobrý, hezky v klidu, uvidíme. Ale moment, jak to tady potom bude? Budeme ty ne, lidi, tohle není zombie kampaň. A je. Radiation poisoning, to co za skurva se mi tady vyvíjí? Ale no tak. Radiace z nukleárních útoků způsobuje nemoci a může být počase, samozřejmě může být smrtící a nemůžu to odvyvinout. A kurva! Tohle není dobrý začátek. Tohle to je přesný opak dobrýho začátku, upřímně.
No uvidíme, hele, schválně, jestli jak daleko se dostaneme na první pokus, protože už teď nám umírají lidi. I když zase tady na druhou stranu, jak tady bude fungovat lék do hajzlu v této kampani, když jsme ve válce? No asi normálně, ale měl by být sakra pomalej, předpokládám. To zase to bude zajímavý. Hypothermia. Je, tyvo, to se vyvíjí fakt rychle, já jsem to měl dát. Tady tu abilitu jsem měl dát do hajzlu. To dáme pryč zatím. Protože to se fakt teď nevyplácí ani omylem. Jej! Radiace způsobuje abnormálně studený teploty. Takže když jsou vlastně vystavený tý radiaci delší dobu, tak to je hodně, hodně špat. Kurva, to je ono. Dobrý, to jsme aspoň nafarmili. těch infikovaný. O bože můj, rudé Rusko už zase září. Protože pravděpodobně tam byla trošku to... tak dáme tady. Azii zabereme s pomocí ptáku, trošku krysy a tadyhle stuhavěť. No ty vole, to byla rychlovka s tím Ruskem. Už má informace o tom, že se něco šíří? No nepovídejte, to se nám to ale šíří. A je, excessive mucus, jo, jasně. A to by ještě šlo. To nikoho nezabije. To spíš mi ještě pomůže, aby se to rozšířilo, ale samozřejmě... A, Korea už pracuje na léku. Dobrý, máme Grónsko i Island. To je dobrý. Baltský státy tam sice můžou něco banovat, ale to... Ty vole, to je rychlost. To mě poser, možná to není úplně tak špatně to. Dáme tady ty mrtvoly, ať máme. Tady skrze vodu, skrze krev. Dáme tady všechno. Lidský kontakt. To ve válce asi nebude úplně tolik, i když no, asi jo. Tak, dobrý, hej, výborně, jsme v Kanadě. I v Americe, Austrálie taky, kašlání. Kaš, jak moc závažný je kašláníčko. Aha. Tady to, jo, zatím všechno v pohodě. Ty vole, tohle se mi líbí. Hej, my jsme to možná vůbec nerozehráli špatně, jak na to koukám. Už máme celou depresi, ale v pohodě. Deprese snižuje rychlost lék. Aha, on už se nám vyvíjí. Jako takhle, že se nám vyvíjí lék, to jsem věděl, ale že se vyvíjí už takhle rychle. Tak, budeme potřebovat... Tady... Tady... A ještě můžeme vzít... co ještě bychom mohli vzít? Může být taky. Tak, budeme potřebovat nějaký další symptomy a tyhle ty sračky. Tak, co tu máme? Infectivity rate? Aha, jo, jasně. Takže tohle to zrychlí výzkum léku, ale zvýší se nám i efektivita, to už teď nepotřebujeme. Ale tadyhle si to naopak, čili tohle nám zpomalí výzkum léku, ale nebude to tak efektivní, to beru. Dáme tady ještě studený teploty, ochrana proti ním. Dobrý, já jdem dál, tak. Dobře. Cognitive impairment, SS nám tady jede hodně pěkně, to máme kde? Jo, tady. Jasně, že jo, takže nedostatek spánku a hypnofobia, čili strach z toho spánku. Nedokážu přijít na to správný slovo. Effects. No tak. Zasahuje. Do prdele. Postihuje, jasně, postihuje je to správný slovo, nechápu, jak mi tohle z toho mohlo vypadnout. Já vím, co to znamená, ale nemohl jsem prostě přijít za boha na správný český slovo, to se občas stává. Každopádně postihuje přemýšlení a kognitivní funkce, čili to zpomaluje další budoucí výzkum léku. Fuck yes, to potřebujeme. Aha. Chronická deprese, což znamená, že tady vlastně jsou i myšlenky a fantazie ohledně vlastní smrti. Ojojoj. Psychóza, aha. Tady máme dál. No dobře, každopádně tohle to nám aspoň zpomaluje lék, takže to je docela pěkný. Tady máme ještě zvýšenou efektivitu, protože... Kašli, bude ještě horší. To jsem nečekal, že to bude takhle. Výborně. Už máme dokonce i ty myšlenky na sebevraždu. Co to kurva? Filipíny jsou úplně mimo. Filipíny už jsou tady. Akorát, kdybyste se teďko rychle infikovali na těch Filipínách, předtím než se zabijete, tak to bych vážně ocenil. Ne, sebevraždy ještě ne. Do prdele, kurva! Už se nám začínají vraždit. To není dobrý. Ale máme všechno už infikováno, takže ty Filipíny ještě potřebujeme. Do prdele, ty Filipíny úplně zmizely. Tady ten přenos je úplně šíleně rychlej během té třetí světové války. Schizofrenie. No ono jde o to, že tady jako tohle je super rychlej scénář, protože ta třetí světová se postará víceméně. Se o to postará za vás, jak na to koukám. Tak, dušení. No tohle už, no a totální selhání orgánů. To prostě končej, mají 8% léku. Teďko budou umírat po desítkách milionů, no to je hezký, že teď teprve jsme na watchlistu,
Brazílie tady vede snahu o vytvoření léku. No. Spánku a deprivace, koho to zajímá, jste prostě mrtví. Konec, lidstvo nepřežilo třetí světovou válku. Jsem si myslel, jak jsem to rozehrál špatně, ale buď je jako tady ten scénář opravdu tak jednoduchý, což je dost možný, no anebo se mi podařil ten začátek docela pěkně, plus i tady ty symptomy, které se mi automaticky vyvinuly, tak to byly trefy do černého jako svině. Dobré, no. To byla pěkná rychlovka, jsme to zmákli za jak dlouho, 10 minut? To je docela dobrý, a to jsme ani nejeli na maximální rychlost. Každopádně prej, vyzkouším si to první pokus, jakože to asi nevyhraju. No, no, potom tady tyhle instantní úspěch. To je karmička. Tak, počkáme, až nám tady všichni zemřou, tak se podíváme ještě na něco dalšího, jak to tak vypadá. Takže nemůžeme tady nechat jen tak 10-minutový video, i když samozřejmě na 10 minutách už tam můžete dát přídavný reklamy, že jo? Takže mohl bych tady říct, uvidíme se u příští epizody, ale místo toho, a vlastně to bylo docela dobrý, akorát to bylo opravdu rychlý, ale to je samozřejmě tím, jak jsem dobrý. A dáme toho démona, dáme Demon Awakens, ok? Takže, děkuju moc Jacksepticeyovi a dalším youtuberům za to, že hrajou tady ten scénář. Nemáš zač, příteli, sice nejsem žádnej Jacksepticeye, ale něco málo tady taky bude. Tak, dáme to na normal, tyve, jak se bude jmenovat náš démon? Já myslím, že je jenom jedno jediné jméno. Bude to Pinky. Hezky z Duma, ale to všichni vědějí. Vítejte. Jak dovedeš lidstvo k jeho konci? Strach, bolest nebo nenávist? Každá cesta má svůj způsob, jak eliminovat lidský život. Která ti bude sedět jakožto démonovi? To vypadá docela slibně, ne že ne? Démon se brzo probudí ve svém prvním hostiteli, okej. Okay. Bla bla bla. Má zatím jenom malou kontrolu, potřebuje se nakrmit na emocích toho infikovaného, aby získal více síly. Taky se telepaticky propojí na další lidi, aby se rozšířil. Lidstvo se bude bránit. Cože to? Religious powers. Takže ty náboženský síly mají způsoby, jak zastavit démona. Hoho! Kurva drá, my budeme bojovat proti křesťanům a dalším. Fuck yes, tak tohle je vysněnej scénář pro mě. Začneme v Egyptě. Správnej démon začíná v Egyptě. Jako teda nej, kdyby tohle byl opravdový Pinky, tak začínáme v pekle, ale tady bohužel na zemi tady není žádný peklo. A Mars tady taky nemáme, takže co se dá dělat, no. Možná kdyby vyšel Plague Incorporated 2 někde za nějakých 150 let, až s Elonem Muskem dolítneme na Mars, tak potom možná by to tady bylo zakomponovaný. Tak. Transmission, symptomy. OK, to vypadá docela dost zajímavě. Dobře. OK, démon schová vzpomínky. Jasně, schová vzpomínky toho infikovaného. Čili je těžší studovat ty démony. To vezmeme rovnou teďko. To je přenos. Possession. Jo, takže můžu na chvilku může posednout toho infikovaného a to znamená, že se potom může dostat někam jinam z té dané oblasti a může infikovat další lidi. Paráda. Takže teď ho může posednout na ještě delší dobu a zvyšuje to efektivitu cestování po zemi. Takže ten daný infikovaný může vstoupit do teplejších oblastí a taky do chladnějších oblastí. Proč by kurva drát? Proč si u démona musíte vyvinout, že může stoupit do teplejších oblastí? Démoni jsou z pekla, kurva, já myslím, že tam mají teplíčko dostatečný. Ale ono jde asi o toho člověka, o toho infikovaného samozřejmě. Tak, hodíme to tady na větší rychlost. Gotta go fast, s peklem to bude jednoduchý. Tohle z toho se vsadím, že dám na první pokus, protože 3 6 mě budou provázet. Mám to tady vytetovaný ze zadu na hlavě, jsem připravený. Na tohle je scénář, na který jsem čekal celý život. Tak pojď baby, teď to konečně můžeme vyzkoušet. Strategie, kde musíme všechny infikovat démonskou nákazou, to je ono, co to je kurva? Hříchy! Dobře. Okej, dobře, takže tadyhle to vlastně... Jo, takže ten démon nasává sílu z hříchů jeho infikovaného člověka, čím zvyšuje svoji sílu. Toto reverse progress. Jo, ok, jasně. Takže tohleto, vlastně tady lék, bude lék na ten exorcismus, takže
Tohle to snižuje další výzkum léku. To berem, co tady máme dál. Jo, parádička, takže démon teďko může studovat kompletně chování toho daného infikovaného a proto se nám sníží severity, takže by na nás neměli přijít. A mohli bychom to jít super stealth metodou, ale to jsem ho neměl v tom případě pojmenovat Pinky, protože Pinky dělá cokoliv, jenom ne stealth metodu. A tak dobře, necháme to hezky šířit. Máme čas, jo, hodíme to na nejvyšší rychlost. Zatím máme absolutně nula severity, jestli koukám správně. Jsem to viděl teda dobře ve statistikách, ukáž. Kde máme statistiky, hej. Ale no tak. Tadyhlec, jasně, sorry. Jo. Takže teďko by si nás neměl nikdo všimnout. Můžeme tady bez problému nakazit další a další lidi. Klidně to můžeme teďko nechat nějakou dobu. Ať si to tady prostě v pohodě lítá. Tak, dáme tady ještě transmission. Tak. Co tady máme? Jo, ok, jasně, dobře. Takže tohle z toho zvyšuje dosah, na jaký vlastně se může ten démon navázat na dalšího hostitele. Ještě dál, ještě dál. Oh, yes. Takže kam až dohlídne, tam může infikovat dalšího telepaticky a ten potom bude mít taky démona v sobě. Devil in eye. Ok. Tak se mi to líbí. Tak to jde trošku pomalejc, ale důležitý je, že prostě začneme. Oh, ta Afrika padnula krásně. Důležitý je, než si nás všimnou, aby jsme se tak nějak dostali na všechny kontinenty, ideálně hlavně Grónsko, Island i tadyhle ty malý sračičky, protože tam to většinou pak bývá problém. Tak, co tu máme? Hoho, lol. Umožňuje démonovi se propojit se třema lidma naraz. No, to bude fungovat hlavně v hodně obydlených oblastech, čili Čína, ta půjde hodně rychle. Tak, nazbíráme spoustu bodů, akorát, že dostáváme jenom jeden bod za každou novou zemi, samozřejmě. Potřebujeme to Grónsko, kurva. To znamená, že teďko, aby jsme to vyhráli, tak já musím šetřit ty DNA body a pak je budu muset všechny nacpat do toho, aby to začalo pořádně zabíjet. A nebo, eventuálně, se do toho pustíme už teď, aby jsme ještě nabrali něco málo. Akorát, že jediná, už máme akorát, jo, už jenom Grónsko. Jediný Grónsko ještě nemá démona. Dělej kurva, výborně, už je i v Grónsku. Tak se mi líbíš, kolik máme? 95 DNA bodů. Uvidíme, no, uvidíme. Snad to vyjde. 6 bodů z jedné oranžové bubliny. Kurva, to bylo šťavnatý. Tak, počkáme až Švédsko a Grónsko se pořádně tam rozjezdí. Dalších 6 bodů, to se mi líbí. Tak, můžeme počilovat, ještě pozbíráme oranžové bubliny, za každou je 6 bodů. Ty vole, ty mě krmějí, 4 body, 2 body, dobře, máme 120 DNA. Tohle bude hodně rychlej proces s lidstvem. Tohle bude sakra rychlej proces. Ty vole, já tady dojedu 2 scénáře za jedno video, to je pěkný. Některý scénáře prostě trvají trošku díl, záleží na tom, jakým stylem to hrajete a podobně, ale tady to jde opravdu krásně. Tak, Grónsko. Už jenom čekám na tu šťavnatou zprávu, že už není žádnej ten. Že už není žádnej člověk bez démona v sobě na planetě a můžeme se pustit do hromadného zabíjení. Ještě si teda musíme vybrat ten hřích, který mi, jo, paráda. Všichni na zemi jsou propojení s Pinkym. Všichni jsou na dosah Pinkyho, krása. Co znamená, že teďko bychom mohli, jo, můžeme refundnout vlastně tohle, to je pravda. Ať dostaneme ještě víc DNA bodů, ať je to fakt rychlej proces. Na jistotku hrajeme doslova. Tak, už nepotřebujeme nikoho dalšího nakazit. A jdeme na symptomy. Tak, co tu máme prvního? OK. Takže už to začíná. Tak, a teďko strach, bolest, anebo nenávist. Kterou si vezmeme? Strach je pěkný, protože jako umřít, že celý lidstvo umře na ten strach. To je docela dobrý. Bolest je taková pěkně, to je moc mařský. Já si vezmu nenávist. Vezmeme si nenávist, OK? Já myslím, že to je takový příjemný, speciálně na lidstvo. Když tady nebudou nenávidět další lidi všude po světě, ještě víc než normálně, to bude docela lehká práce pro toho démona, upřímně. Tak, nenávist. Takže jo, jasně, infikovaný neustále myslej na věci, které je nasíraj. OK. Výborně, už je vznětlivý. Takže už začínají prostě, už se můžou pěkně nasrat a útočit na další a do toho, nebo tak chovat se k ním špatně, což zvyšuje ještě šanci na to, aby jsme infikovali, ale to mi nepotřebujeme. Adrenalinový rage. Paráda. Takže démon tady vlastně zbudí energii v
tom daným infikovaným, což jim přidá ještě sílu a výdrž. No a výborně, tohle se už zabíjí, fuck yes, to potřebujeme. Malice. Mhm. Takže to jsou ďábelský myšlenky v infikovaným, což znamená, že si přejou, aby se ostatním děli špatné věci. Jasně, a ještě k tomu samozřejmě bude součástí nějakých aktivit, které nejsou zrovna pěkné. Už je to tady. Infikovaný začíná pociťovat nekončící potřebu vraždit. To se mi líbí, 24 bodů, to stojí za to. Ghoul! Výborně, takže démon hodí na toho infikovaného temnou energii, což znamená, že ho promění na ghoula, který budou útočit na další ghouly a budou teda umírat, pokud nenajdou nikoho dalšího na zabití. Čili tohle je jako zombíci, předpokládám. Jo, a ještě tady vlastně ještě efektivnější vraždy, tady ty zombíky. A myslím, že teď už se to skončí samo. Jako to bude hodně rychlej proces, předpokládám. Tak, pojď, a je to tady. Tak, lidstvo už objevilo Pinkyho. To je, já si myslím, no jasně. Moc hezký, každopádně tohle z toho jako ani omylem nevyhrajou. Válka. Lidstvo už se ničí samo. Jenom tou nenávistí. Jsme vyvolali válku, to je docela pěkný. Jsme vyvolali ten předchozí scénář, třetí světový. Mě poser tohle, no. Co k tomu říct? Nenávist stačila. A taky samozřejmě zombíci a to, že ten démon neposedl a chtěli zabíjet další lidi. Lidi jsou stále zvířata. Budou spolu bojovat v nikdy nekončícím úkolu, nebo na nikdy nekončící cestě za mocí. Dívejte se, jak se trhají na kusy. No jasně, že jo. Jo. To je pěkný sledovat, jak tady s jedním jediným hříchem tady přemůžete celou planetu. Hodně pěkný. Tohle bylo snad ještě, no nebylo to rychlejší, nebo bylo to rychlejší? Já myslím, že to nebylo rychlejší než ten předchozí scénář. Každopádně taky dost pěkný. Hlavně ty popisky, ten démon celkově, tři hříchy, který si můžete vybrat, tohle byl dobrý scénář. Každopádně dámy a páni, tohle bude všechno pro dnešní epizodu. Pokud budete chtít samozřejmě ještě něco z Plague Incorporated, těch scénářů je tady dost a myslím, že tady máme ještě nějaký ty top hodnocený, který bychom samozřejmě mohli projít, tak jako tak. Děkuju moc za sledování. V popisku pod videem najdete odkaz na český herní obchod X-Zone, potom je obchod, kde můžete pořídit trika, mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe. A samozřejmě nesmím zapomenout i na facebookovou stránku pro všechny nové informace a Twitch kanál pro každodenní streamy, většinou někde večer v 8, asi tak. Tak jako tak, díky dámy a páni, nezapomeňte, že každý z nás je jak trochu hovado. A do další části zase nazdar.